Vítám vás všechny u dalšího videa a povíme si něco o Volkswagenu Tiguan, na kterým jsem se byl podívat na obhlídce minulý týden. Tyhle ty auta jsou populární, obecně ta kategorie malých SUVček, protože lidi rádi jezdí takhle jako my na louku, na ryby a nebo mají někde nějakou chatičku, takže mimo tu cestu a přeci jenom, i když se to většinou dá úplně bez problému s tím pohonem jedné nápravy, tak ta čtyřkolka dává lidem takovou tu jistotu, nebo když se stane zázrak a napadne na dva dny v roce takhle sníh, tak taky prostě vždycky každý potřebuje hned čtyřkolku. Další důvod, proč je Tiguan oblíbený, je kvůli svému motoru, protože 2 litr TDIčko je taková koncernová klasika, ví se, co se tam kazí a nekazí a jsou na to poměrně dostupné díly. A jaký bylo vlastně konkrétní auto? Tak na to, že to bylo úplně z té spodní cenové kategorie, tak to nebyla až taková tragédie, jak jsem čekal. Už při té samotné obhlídce jsem si říkal, že to bude opravdu otočka hned, co k tomu přijdu. No ale samozřejmě chyby tam byly, jsou chyby u každého Yeti auta. Nejvíce jich vždycky pozná, až když si to člověk vezme domů, anebo ty následující dny. No a co tady bylo jasný hned takhle zvenku. Díky tomu, že silně pršelo, tak nešlo úplně prohlídnout detailně karoserii, jako ohledně těch kosmetických vlád, nějakých škrabanců a takhle, hodně se toho schová. Ale to se to pomohlo k některým věcem. Bylo vidět, že zatéká do předního světla, pak takhle nahoře, místně tapce, tak to byla taková otázka, jestli do auta nějak mírně zatéká, nebo jestli prostě byly díl otevřený jako dveře. Udělali se nám prostě takový dva jako fleky. Úplně se nevěděl, jako jestli jo nebo ne. Spíš si myslím, že tam teda neteklo, ale už je to takový trošku varovný signál. A tohle se obecně strašně blbě zjišťuje takhle u těch letin, pokud tam vyloženě není někde vlhkost, že to člověk nahmatá rukou, nebo není prostě v místě té rezervy už nějaký vyrezlý místo, nářadí vorezlý a tady to všechno, tak jako to zatékání do auta, to je většinou takový jako špatně odhalitelný. Je to samozřejmě nejčastější po různých nehodách, které jsou opravený tak nějak narychlo. No a nebo samozřejmě, pokud má auto panoramu, tomu bych se obecně u těch letin vyhnul. No ale zpět k tomu, co tam bylo dál. No, auto jako takový krásně nastartovalo v interiéru, to tak jako na první pohled vypadalo slušně, nebylo to úplně nějaký dodrbaný. Když jsem si sedl do té sedačky, tak musím říct, že působila hodně prosezele. Kolik to mělo reálně najeto, to samozřejmě nikdo neví. Ale i tady u té Laguny, která vypadá jak po bezdomovcích, tak tam si člověk sedne a pořád se v tom jako cítí dobře, pořád je to jako pohodlný, je to takový gaučík, ale tady to vyloženě už i po těch pár kilometrech, jo, ta zkušební jízda nemohla mít ani 10 kilometrů, tak musím říct, jako, že se mi v tom jako nesedělo dobře, jo, zvlášť prostě ten sedák, nebylo to úplně jako příjemný. No ale jinak auto jelo dobře, nápravy a tady to bylo všechno v pohodě. Diagnostika nám poradila takovou věc, a to, že to psalo chybu Haldexu, konkrétně čerpadla. A to je jedna z věcí, která umí takhle odstavit tu čtyřkolku z provozu a přitom na palubce se vůbec nic neukáže. Takže lidi žijou s tím, že jo, mám čtyřkolku, paráda, všechno funguje až do té doby, než se někde zahrabou, no pak už je to jako pozdě. Oprava to není drahá, ale je to taková jako nepříjemnost, no, takže to byl asi nejzásadnější problém takhle z techniky, jinak už ohledně elektroniky, tak tam byly detaily, třeba, že to mělo nějaký Android rádio, nebo prostě nějaký jako už nový aftermarket. No a tak to spolu úplně tak jako nekecalo, psalo to prostě nějaký chyby komunikace, ale jak to ovládání volantu fungovalo, vypadá to docela normálně, nebylo to žádný jako disco, takže zase ve jménu té lepší moderní konektivity, tak to až takový hřích nějak nebyl. No a samozřejmě zvenku, tak ta karoserie, tak už tam byly taky takový jako opravované místa, takový otazníky ohledně prostě nějakého to bezbarvého laku nad lištama dveří, jo, prostě koroze kolem jedné zadní kliky a takhle, ale jako pořád to v celku bylo poměrně slušný. No a samotný bazarník tak byl oproti tomu, co třeba zažíváme jako běžně v tom Německu, jako poměrně, samozřejmě on to třeba prodat, ale byl jako kamarádský, ochotný, jo, všechno prostě jako tak nějak ukázal, ale moc dobře zase věděl, jako jo, tak
tu čtyřkolku, to můžeme vyzkoušet, ale jo, on je teď mokro, by se mohlo stát, že zapadneme. A to, jako šel na to chytře prostě, jo, nebyl trhaný za zelená, věděl moc dobře všechny takový ty triky, dělal to asi evidentně dlouho a ono v dnešní době není snadný se v této branži uživit a já si myslím, že on zase o tom autě až tak jako moc nevěděl, jo, tak on to tam nejspíš nějak prostě postavil na to, jo, nechal to nějak vysát, nebo to udělal on, jo, jako taková ta klasická rychloleštěnka zvenku a prostě hotovo, jo, takže, no, i když na té diagnostice to mělo samozřejmě odmazaný všechny ty závady a takhle, jako to bylo čistý, což je vždycky samozřejmě jako podezřelý, každý auto má něco z nějakého podpětí, přepětí, jo, prostě vždycky se tam něco ukáže, jo, náhodně se nějak posunou hvězdy a napíše to nějakou chybu. Takže když má auto úplně prostě čistou diagnostiku, je to vždycky prostě zvláštní. Ještě takovou zajímavost, co tam dám obrázek, tak v tom autě byl v motorovém prostoru takový nějaký magnet nebo taková nějaká zvláštní věc ještě u palivového filtru, tak nevím, jestli to opravdu má zachytávat šponky jako z čerpadla nebo k čemu to tam bylo, ale to jsou takový český převaděče spojitosti, takže to vždycky, když mám něco takového, tak to měl většinou nějaký právě starší člověk, až takový jako možná až moc pečlivej. No a koupili jsme nakonec Tiguana nebo ne? Nekoupili, ale nebylo to tak z toho, že by to bylo tak hrozný. Všechny ty věci, které tam byly, by šly nějak pořešit, pokud by se ještě něco udělalo kosmeticky s cenou, asi nějaký prostor tam byl. No ale když jsem vlastně mluvil s tím pánem, pro kterého to mělo být, tak jsme dospěli úplně do jiného závěru, protože se zeptal, co vlastně od toho auta čeká. No a bylo to pro starší lidi, důchodu, kteří už si tak jako jezdili jenom na výlety. Jsem tam právě na tu chatičku, tak díky tomu tu čtyřkolku, spíš něco menšího, aby to mohla řídit i ta manželka jeho. A tak nějak jako přemýšlel, co bylo úplně nejlepší varianta, protože samozřejmě chtěli, aby jim to auto nějak neotravovalo život. Jo, aby na tom nemuseli pořád jako pod tím akorát ležet a něco dělat. No, tak jsem si říkal, jako tam je to asi jasná volba. Vykašlat se prostě na všechny tady ty SUVčka a podobně a pořídit Pandu. Pandu ve čtyřkole, nějakou tady z těch posledních let, co je ta dvojková generace, 169. A je to asi v tom směru nejjednodušší auto. Výhoda je motor, který je benzínový, jo, nemá to žádný přímý střik, žádný turbo, je to prostě jednoduchý 8 ventil, prostě konstrukční někde z 80. Sice to nemá moc výkonu, ale zase to opravdu po člověku nic nechce, nežere to. Celkově na té Pandě neexistuje nějaká závada, která by nešla do 10 000 celkem opravit. Takže tohle je určitě jasná výhoda. Z Pandy, jak je hranatá, je dobře vidět. Jo, se, taky už to nalajzání je tam takový SUVčkový, jak je to vyšší ještě. Takže úplně pro takovýhle nenáročný lidi daleko lepší volba, než se hrát do něčeho přetechnizovaného s naftou, filtrama. Takže myslím si, že pokud zvolí tohle, budou mnohem spokojenější. A ono většinou, když se takhle řekne Fiat, tak jako lidi už se úplně většinou vyděsej, jako ty vole, prostě Fiata ne, jako to ne, jo. Ale zrovna právě Panda je volba dobrá, protože to jsou auta, které se hodně využívají takhle po tom městě na ty různý rozvozové služby, mají těžký život, jo, zažívají tam neskutečný peklo a pořád to nějak jezdí, pořád to nějak žije. A vlastně prodeje té Pandy tak jsou několikanásobně vyšší než u tady těch konkurentů, jako je třeba právě Citygo nebo Volkswagen Up. Na ty Pandy se prodá daleko víc a jsou na to ještě prostě levnější díly, všechno je dostupný. Takže Panda je dobrá jak takhle pro důchodce, tak pro začátečníky. Tak a než se podíváme na nějaký pelešiny z Německa, tak si ještě řekneme, co vlastně bude s Lagunou. Tam je to velká otázka. Aby se provozovala dál, chtělo by to udělat aspoň rozvody, kde jsme kolem 1500 peněz. Když už se budou dělat ty rozvody i s vodní pumpou, no tak tam nenechám tu starou chladicí kapalinu, to tam taky jako bych dal novou, samozřejmě s výměnou oleje a tak dál. Takže tam jsme, dejme tomu, když si to vezme hodně ekonomicky, 2,5 tisíce. Další, co je taková otázka, hodně lidí říká, že je takhle normální těch Francouzů, podobně jako prostě francouzský motor je většině podchladzený, to někde ukazuje půlku na teplotě, tak mně se ta spojka úplně nezdá do dneška.
Jo, jako myslím si, že je tak na hranici té své životnosti, že ono to může nějakou záhodou jezdit ještě 2 roky, nebo taky může teď za 2 kilometry začít klouzat už nějak brutálně. No ale kdyby se k tomu ještě přidala spojka, tak to jsme znova jako třeba na 3000 a pořád nefunguje 100% ta karta, respektive nefunguje na ní dálkový odemykání. Takže ještě když bych si pořídil i z Alika novou kartu, protože tady v Čechách všechny ty lidi, kteří inzerujou, že udělají kartu, většinou se to pohybuje někde o 1200, tak to taky budou čínský karty, takže to si rovnou můžu objednat takhle sám, ne? To jsem Čech, tak potřebuji ušetřit co nejvíc. No ale tím pádem jsme jenom tady s těma základníma investicema a ještě je tam spoustu nějaký kosmetiky, nebo ty repráky v tom hrajou tragicky, takže tam jsem spíš přemýšlel, že bych vyndal ty z Bavoráku a tam si koupil jako nový, že tady je to trošku jako škoda a kupovat zase vložit nějaký čínský repráky jako 300 za pár, tak tam je asi otázka, jako jestli to vůbec vydrží hrát týden v kuse. I když bylo by taky možná zajímavá varianta, nevím úplně pro co se rozhodnu. No ale tak či tak, to dohromady dává jako minimálně půl ceny toho auta. A tak je otázka, jestli to vůbec jako dělat, nebo pořídit úplně něco jiného, nebo počkat, až to zemře a vlastně mít to jako ušetřený. Takže to nevím, to je ještě taková otázka do budoucna, pro co se rozhodnu. A teď už to ukončím a dám sem nějaký parádní záběry. A je parádní, 124. Akorát ti trošku padá v okno. Nějaký polo nahoře. Škoda, že je takhle zarostlý, tam není pořádně vidět. Tady to je podle mě nějaký espas, ale zatím je tam ještě nějaký, tady je taky další téčko, tady to je trojka, ale není moc vidět, jako, co to je zač. A škoda, že to je právě takový za to, no. Tady nějaký ten mercedesácký, taká ta větší dodávečka. Ale občas to má nějaký nálepky. Že to asi stálo někde ve městech zalozený. Tam je kus Omegy. Jenom čumáček. A ta 34, ta má krásnou bílou kůži. Má je zajímavý. 190 pěkně taky v chlupatým potahu. Tady to TDčko. Ale hlavně, co tam toho ještě celkově vzadu? Tam je pak další to, ne? S tou boudou nahoře. Jakoby obytňáček. Víš to? Nějaká 36 C-čko. Trojka Golf. Se Touring 34. A tady je zajímavých vozidel. A tady mají ty nálepky právě. Tam má to něco vidět. Jako je tam nějaký číslo, že to bylo jako Digofingu. Podle mě jsou to fakt nějaký odtažený jako auta z ulice. A přitom zrovna tady to nevypadá ani karosářsky totálně. Blbě třeba na ty dveře a takhle. Víko je pěkný. Až na to, že je trošku bouchlý. Z toho byly ještě krásný vůně. Zajímavý. Ještě vidět ty Mercedesy. A jo. Nejsou tady teda žádný cenovky. A tady to je zrovna nějaká chudinka pokroupa. Ale zajímavý, že i v té naftě, v tom je TDčku, to má jako docela velký brzdy. A jako jinak na to, že je to auto právě spodní cenovky, tak ty vypadají furt dobře. 159, tady ta je zrovna teda trošku bojová. Si bude, co je za křápy. Nějaká Fabie, ale taky zase bez cenovky. I Peugeotek, to ani nevím, co je za číslo. Pak tady má nějakou chudinku 90-tečku, faceliftovku. A to je fakt chudinka, ta nemá ani ksenony. Ale jo, tady je perfektně zalakovaná, tady ten blatníček a takhle.
i s tím kolem, tak to je ono. To je dobrá taková pankáčská oprava tady. Tady taky. To opravili taky dobře. A to je nějakou dečku, takovou chudinkovskou. Ale je to benzín. No tak tím hůř. Trval nějaký. No je to celkově jaký bojový. 318 jim. A jako je vidět, tak ti Němci umějí lakovat, oni jsou šikovní kluci. Tak tohle to tam mohli hodit rovnou, jaký ten rakáč. To nemá jako nic. Je takhle zbořený. Tohle to se taky nějak proletělo trošku. Alfa s lupenkou. No a co Alfa má? No má nějakou takovou divokou střechu. To asi taky někam spadlo, nebo se takhle jako ničí samo. Ale pytle nic takového tomu nevylítali. Ale je to nějaký zvláštní ta střecha. Potom asi nikdo chodil. Tady je to jenom takhle. Jinak to úplně nic jiného nemá, ale ta střecha je teda brutální. Už nevím proč. Takže tomu teda do světla, tam už je i plíseň. Tam už to stihli. Rozničit. A je. 46, to je parádní. Kde mi dozor? A, tam je Omega ještě mezi tím. A tady stejně těch 34 spole hodně. Já chtěl nikoho dohoukat od toho. A tady taky stojí další dobu. Už je tady na prázdných gumách. Chci je tomu do světa, roste pod tom mech. Já nevím, jaký tady má důvod. Nevím. Ale taky už taková typická chudinka. Co to je? Taký benzín. Vzpomínám základu. A tady je to taky voňový teda. Ty píčo. Tak to se ještě podívat na tu druhou teda. Tak to je, to nevím, to musí upadnout náprava. 320 i sice 6 hrnc, ale teda. No, to jo, to je tam na taky hotel, ale tady to je dobrý tel. Hele, takhle asi s ní 46, ale jsem ani jako neviděl. Tam, proti tomu tam ty auta v kopřivách jsou nádherný teda, tohle to je teda dobrý humus. Ty píčo, no, tak to je dobrý teda. Tak za chvíli přesunou vedle. Jo, to jo, no, ale jako proč to tu vůbec takhle je? Zajímavý, no. Jako, asi nejhezčí na tomto čelním okno, to je v pohodě. Tak stojí za píči. Ale dviny to má hezký. No, nevím, no. Zajímavý. Je třícá právě. Ale už je ta maska, ne? Takhle vybledlou masku. To jsem taky pořádně neviděl. A to je správně vyšlisovaná ta kapota. Ale jak je to kupátko? No, ono to vždycky nějakou jako trošku cenu má. A tohle je taky hodně bojový stroj. Co? Ale taky to stojí tady na totálně prázdný gumě, ale to není prostě prázdná guma. To je ještě prostě daleko větší level, to už je úplně rozpraskaný po tom, co to. Tady to někdo takhle odborně svařil. No. To je zajímavý. Je to odemčený, ale za to nebudu. A má to nějaký sporty, ale z něčeho jiného. Zajímavý. Zvolíte si na miníka. Mini až na ty světla, které jsou taky takový zažloutlejší, tak zatím z dálky, dejme tomu. A mají ty práhy. A jsou tam nahrazený nějaký poštářky. A je to taky nějaká chudinka. Kolem těch zadních světel třeba nemá rámečky. A tak. Jo. A což nemá ani na jedné straně, to je prostě strašně zvláštní. Gumy ne gumy, brzdy ne brzdy. Jako taky takový. Tady je to taky nějaký divoký. Hele, je to taky něco. Kdo ví, co s tím kdo vyváděl. Tady je taky nějaká zahozená chudinka. Trošku nějaký vorvaný. Ale je lepší ten smart cabriolet. To bych si doma je odvez domů, ten je dobrý. Ale taky ne. Jak se úplně tak zvláštně loupe ten lak, to vypadá, jak kdyby to byl nějaký airbrush.
To jsou úplně všude total. Tady někdo měl nějaký kapesnička, má to červené intro. A Brabus ručku to má. A na polubce je to má taky takový červený chlup. Pozor taky teď. Ale vzadu to má díru ve světle. Ale nevím proč. Takovou úplně kulatou. To je divný. Zajímavý stroj, tady se to sešlo, no. No to jo, to má, já jsem koukal, no, ono to je, a ty chlupy jsou taky hrozně vybledlý kolem toho. Ale to není pořádně vidět, to je škoda. Ty píčo. To bylo někde rybnice, nebo co s tím to dělal tady? Zajímavý věci. To je správně. Ale taky ty gumy, to jsou taky pěkně nějaký letitý. Ty Němci jezdí fakt na zajímavých těch. Jo, je to tu nádherná dílo. Ale nevedle díly máš taky nějaký nechtový studio, tak to bude super podnikání, ty vole. Vezmeš na výměnu volej a buch tě udělej nechty. Jsem se normálně ta laguna i hodí do toho tady prostředí. To je pěkně. Traktoru prostřed města, to má jenom v říši. Takhle. Ale. To je nejlepší.